Zdar rybáři, po roce opět na nádherném jezeře chorvatském, které se jmenuje Zajarky. Strašně se těšíme, vidíte, že je tady nádherné počasí, 30 stupňů ve stínu. No, i když zítra nebo pozítří mají hlásit nějaké silné bouřky, tak uvidíme, jak to dopadne. V každém případě, když jsme sem přijeli, tak jsme to s Jirkou ani nepoznali, protože tady obrovský polom, před 14 dny tady byla velká bouře, rychlost větru až okolo 120 km, takže se to tady trošičku změnilo, ale doufám, že rybičky budou při chuti a my uděláme všechno pro to, aby jsme nachytali nějaké krásné rybky, případně vám ukázali detaily a momenty z toho, co tahle ta výprava všechno přinese. Tak tam držte palce. Promiň, že jsem tě nazval, že jsi mrňus. Nejseš mrňus. Nebo zvážíme. Zas takový obr to není. 23 rovný. První chorvatský fešák. Teď se s tím jdu vykoupat. Tak další kapříka. Vypadá to, že by mohl mít okolo 20 kilo. Chorvatská ryba. To tak malá, má neuvěřitelně divnou hlavu. Tak kdyby ta hlava nebyla jedna. Tak kapříku, děkuju. Dívej, prd, jak to není. Ne, není. Nechtěl se točit.
krásná ploutev. Má na sobě takové jemné skvrnky, ty sluneční, jak se tomu říká. Tady sluneční vyrážka. Zase nádherná stavba těla. Tak, půjdeš do vodičky, pojď. Krásné kapřisko. Na 24 kuličku. To je paráda. 29 stupňů. Ale máte hezký hrb za krkem. Vypadá to, že je unavený stejně jak já. Je krásné. Velký ploutve. A to, že je tady tolik těch velkých kapří. Jo. Tak nejsou nějak moc zraněný, ani nemají rozbitý ploutve. Jsou krásné. Na právě zakrmené místo. Zedřený jak bulhár, když to asi ne. To se jenom tak říká. Dnes ráno jsme se probudili do úplně jiného počasí. Včera sluníčko, spousta kaprů, většina lisců, nádherný kapři a dneska v noci zase samý šupináč, studený vítr, ochlazení, trochu i poprchávalo a tohle nás teď bude provázet následující asi 2 nebo 3 dny. Tak uvidíme, jak to dopadne. Jirka byl v noci tvrdák a chytal až do rána, já jsem někdy okolo půlnoci vytáhl pruty, samozřejmě i z kapry a šel jsem spát. Uvidíme, co nám tahle změna přinese. Nasadil jsem nové montáže, zkusím trošku jiná místa a budu se těšit, že i při tomhle počasí kapři si udrží svoji chuť. Na kolik to odhaduješ? Ostejšího kapra než on sám. Ten je krásný. Typuju mu 25. Jo. Nádhera. Evidentně potřebuji větší podložku. To evidentně, je nádherný. Tak rybičko, pošli staršího brášku. To si ani nepřeješ teda. Ani cicitka, Chorvatsku. Krmení je na zajarkách strašně důležitý. Obecně se říká, že kdo krmí, ten chytá, takže tady neustále lítají z pomby. A je potřeba toho krmení tam dostat hodně. Dokonce někdy přicházejí záběry chvilku po tom, co tam hodíte pár z pomb. Ty kapři prostě jsou na to zvyklí a mají to tady hrozně rádi. Používám na zpombování prut, který jsem si koupil, který mám opravdu strašně rád. Takže tohle je ten krásný prut Free Spirit Spot HS. A mám tady naviják, to je klasické Shimano.
Mám tam navinutý vlastně celý návin, je pletená šňůra od kordy, která je určená na spodování, je krásná, a na konci mám ještě 28-kilovou šokovku, protože ta dostává co nejvíc zabrat. Na spombování a na nahazování krmení používám tuhletu raketku, mám ji v ruce v podstatě 2 hodiny denně, protože většinou vykrmím tak okolo 10-15, někdy 20 kg za den, takže to je opravdu hodně. Tohle to je Midi X od Spombu, je fajn, protože je taková akorát veliká, má i plovák, takže když ji utrhnete, tak ji vlastně tak se nepotopí, což je úplně super. Dostane se do ní správný krmení a s touhletou sestavou jsem schopen nahodit i třeba 150 metrů, což je mi stejně většinou úplně na nic, protože s prutem hodím tak do těch 130. Jak jsem říkal, krmení je strašně důležitý, vezu si s sebou třeba 100 kg boilies, plus já nevím 20-30 kg tygřáků, mám s sebou i řepku a konopný semínko a vždycky z toho míchám takovýhle mix, tak pojďme se na to podívat. Tady v tomto mixu vidíte, že jsou půlený boilies, je to proto, že tady je tvrdé dno a je i sklonité, to znamená, kdybychom nechali celou kuličku, tak to víc skutálí se do té úvratě, když jsou ty půlky, tak přece jenom aspoň trochu něco se na tom svahu udrží. Je to smíchané s tygřími ořechy a zalité boostrem, který byl speciálně připraven s příchutí tohodle boilies. Do takového mixu ještě v druhé krabici pak mám řepku a konopné semínko, to znamená, je to ještě trošičku vylepšený spot mix. Záběr v nejlepší chvíli. Pik. 25,5. To jde docela. Krásný lisec, uprostřed bouřky. Tak co tomu říkáte? Voda je strašně teplá. Vzduch je strašně studený. Ahoj. Kapci jsou tady neuvěřitelní. Hodně bouřek a silných slejváků nás v noci vyhnali hasiči a policajti. Že se blíží povodeň ze Slovinska, tak jsme opustili stanoviště. Ráno, když jsme se vrátili se podívat, zjistili jsme, že začala voda rychle stoupat. Tady jsme se procházeli okolo těch vyvrácených stromů z těch silných bouřek s podmáčenými kořeny. A taky jsme se podívali na další místa, která se postupně začaly zalévat vodou na místa, kde se normálně standardně chytá. Ale to nejhorší čekalo až za velkým valem, který vede přímo na hranici jezera. Tady vidíte povodňovou zónu nebo záplavu, která přišla ze Slovinska a téměř přetrekala protipovodňový val, protože ten vede těsně vedle jezera Zajarky. A výškový rozdíl je tady téměř 10 metrů, takže kdyby se tenhle val protrhl, tak nám přijde 8-9 metrová přívalová vlna a měli bychom smůlu. Z toho jsme měli asi největší strach. No a za další den, když jsme se vrátili a povodeň začala postupně upadávat, jsme zjistili, že to u nás vypadá takhle. Takže jsme pruty posunuli skoro o 25-30 metrů od původního místa.
krmili jsme, nahazovali a chytali v podstatě z vody. Ale protože jsme měli před sebou ještě následujících 5 dní, myslím si, že to rozhodně stálo za to. A v té další části uvidíte, jak se nám to vyplatilo. Šťastný lovec. Tak kapříku. Děkuju. Tak jsme tady 5. den a v noci jsme raději ani nechytali v téhle záplavě, což jsme udělali dobře, protože nám se naplavilo strašného toho. V noci jsme hlídkovali, jak stoupá voda. A dobře jsme udělali, že jsme nechytali. Tak máme obavu, jestli voda stoupne ještě o 0,5 metru. Tak už se nebude moc chytat.
třeba vycouvat na cestu, vytáhnout ho z vázek a pak teprve jít zolávat. Hezké je, nedokážu odhadnout váhu. Už to mám trochu krásný. Zuzťoušek! Ten byl pak povedenej. V těchto místech jsem měl bivak. No furt nevisíš, furt žije. Jo, ale cítím, jak to furt drhne nebo dřevo. No, jasný. Já i kapr máme dost. Nevím, ale vypadá hodně dobře. Co to 8,5? 28,5, hezkej. Tohle je další krásný kapr. Raní, blížící se 30 kg, opravdu tahle forma je tady nádherná na zajarkách. Největší sranda byla, že jsme s Jirkou zpombovali, nahodil jsem prut a dal jsem ho do stojanu. A v okamžiku, kdy jsem se snažil dotáhnout brzdu na to správný, tak mi najednou cívka se mi rozběhla a neměl jsem ani puštěný pípák. Takže já vám ho ukážu. Tak ahoj, zlatíčko.
Ale má hrbeček krásný, to jste neviděl. Jako je to hezká forma, váhu nedokážu vůbec odhadnout, ale jsem ho ještě neviděl. 25, trefil jsem to úplně přesně. Tak se ukážeme, si ho a rychle do vody. Když jedu do Chorvatska na jezero Zajarky, tak dělám pečlivou přípravu. V tomhle případě jsem si 2 dny vyráběl návazce v tom duchu, jak jsem vám přesně popsal i s návodem v technikách rybolovu číslo 9. Můžete se na to podívat zpětně z loňského roku. No a když jsem přijel sem, tak jsem zjistil, že oba dva penály asi z 25 návazci jsem nechal doma, což mě samozřejmě naštvalo. A protože jsem tady neměl veškeré věci, tak jsem řekl, nebo jsme se domluvili s Jirkou, že uděláme něco úplně jednoduchého. Takže jsme vyzkoušeli nový typ návazce, který je skutečně úplně jednoduchý. Já vám ho ukážu. Asi ho moc nevidíte, ale to vůbec nevadí. Já vám pak ukážu ještě detaily. Je to návazec, kde jsem použil 2 typy háčků. Háček, který se jmenuje Predator od firmy Carpra s velikosti 4 a potom Centurion 2000 ve velikosti 2. Jak už jsem vám několikrát říkal, tady na Zajarkách je potřeba, že ty velcí kapři jsou bezvá, je potřeba mít velké háčky, není potřeba se toho vůbec bát, takže 2, 4, to jsou prostě podle tvaru samozřejmě optimální. No a protože jsem měl sebou akorát fluorokarbony, tak jsem nakonec použil svůj oblíbený fluorocarbon stifling boom. Tentokrát jsem ale použil tenčí 20-librovou verzi s nosností 9,1 kg, má to 0,5 mm. Druhým návazcem nebo druhou šňůrkou je to opět fluorocarbon, tentokrát je od Cordy pro změnu, jmenuje se to IQ. A je to fluorokarbon zase 20-librový 0,47 mm. No a ještě jsem vylovil tenhle ten karpras, který je skvělý. Je to 25-librová šňůrečka. Napřed jsem měl trochu obavu, jestli ta nosnost okolo 10 kg na tyhle velký kapry bude stačit, ale stačila na ně naprosto perfektně. K tomu jsme udělali, chytali na waftersky, aby to bylo lehce nadnesený. Dokonce jsme zkoušeli i 30 koule. Není v tom vůbec žádný problém, ty 25-30 kg kapři si na té 30 kg kuličce nebo 30 mm kuličce strašně pochutnávali. Takže jsme to takhle vyřešili, trochu jsem se toho obával, ale háčky sedí skvěle, zapíchlí ve spodním pysku anebo v koutku a musím říct, že možná jsem zbytečně kombinoval, vymýšlel zbytečně složité montáže, protože tyhle úplně nejjednodušší návazce, které jsem vám ukázal, fungují úplně skvěle.
Debil. Doufám, že ta námaha bude stát za to ještě. Taky. Už tam jede. Zpíháme. Mě pronásleduje. To liseček. Tak jo, jdeme pouštět. Pardé. Vypadá pěkně. Budeme vážit. Tak tohle byla teda halus. Viděli jste to zvolávání, dostal jsem ho do podběráku. V podběráku jsem ho přivez až sem.
A tak jak jsem zvyklý vždycky to nechat, protože mám plovoucí podběrák, tak jsem si chtěl dovíct podložku a když jsem ho vyháčkoval, tak ten kapr udělal šup a zmizel. Ale jde o něco trošku jiného. Jde o to, že takhle velkýho kapra jsem tady ještě neviděl. Nevadí, jdeme dál chytat, povede se příště. Slabá náplast na toho předchozího. Měl asi tak 20 kg odhaduju, ale jsem pořád hrozně smutný a zklamaný z toho předchozího. Tak, jdeme dál. Možná poslední kapr této výpravy. Držím to jak banjo. Pěkný. A je to. Ahoj rybáři, tak tady máme poslední den naší výpravy, trošku se nám zkazilo počasí, v noci pořádně foukalo, dokonce tady spadly i nějaké stromy, ale jinak to bylo úplně super, takže nádherná výprava, zažili jsme tady povodně, bouře, padající stromy, mraky nádherných kaprů, chytili jsme okolo 20 kaprů nad 20 kilo, dokonce i pár třicítek, takže jsme po rybářské stránce strašně spokojeni a těšíme se, že příští rok to zase vylepšíme a že to bude zase mnohem, mnohem pěknější, takže díky za sledování, díky za pozornost a pokud nám dáte lajky a komentáře, tak budeme šťastní. Mějte se fajn a velké úlovky.